Budeš sedět takhle? Jo, jo. Jsi si jistý? Vlastně. OK. No, tak jo, jak chceš, vypadáš hůzky. Díky. Já jsem ready, nebo co? Můžem. Chtěli jsme prostě natočit něco, co tady po nás může zůstat a co nějakým způsobem v té společnosti zarezonuje. Řekněte, jak vám můžeme pomoci? Přestože to bylo ze začátku jako hell, že? Co se tu zas pro boha děje? Já jsem myslel, že to děláme, protože nás to baví. A jo? Já nemůžu. Bylo to úplně jako easy, ale tak jsme tady, no. Tak jsme se tady sešli, my všichni YouTubem povinní. Chci se podívat na moje péro zblízka? Prostě se máme tak rádi, že to na někoho může působit, že k sobě máme trochu blíž a přitom jsme jenom kámoši, víš? Je to tak. Bieber Boys of all. Já ti miluji. Já miluji tebe. Já tebe. A můžeme se zeptat tak jako, já nevím, ne že bychom byli nějaký narcisové, že jo, nebo nějaký sebestředný, ale kdy to půjde ven?